Bylo to rychlý, bylo to na domluvě a přeběhlo se to fakt jakoby rychle během včerejška. Co si od pardubického angažma sledujete, co očekáváte? Že budu furt na ledě a že jim to oplatím a že se budu cítit dobře, abych to splatil Pardubicím a aby jsme to vybojovali, tu ligu. Může to souviset nějak s tím vaším vytížením na ledě, že mladé bohužstvo se měl celou hodu 16 minut, tady jste první zápas měl se 23 minut na zápas? Já nevím, tak já vůbec nevím, co k tomu mám říct, prostě já tohleto potřebuju a já se v tomhletom cítím jak ryba ve vodě. Myslím, že fyzicky na tom jsem, co jsem si dneska teda otestoval, velice dobře a jsem za to hrozně rád, za to rozhodnutí, který jsem včera udělal. Druhá třetina vám dnes zápas trošku zkomplikovala, to určení popsala, takže jak to bylo náročné pro vás, protože vy jste vlastně střídal včera? Tak náročné to bylo, ale mě tohle to nevadí. Já, ač už se zdá, že jsem dědek, tak si myslím, že tu fyzičku mám furt dobrou, takže mě to jako nedělá problém, ba naopak, byl jsem ve hře a občas se ten tým musí vyvarovat nějakým vyloučením, ale to plyne ze hry, tak dneska to takhle bylo. Já akorát štve, že jsme nevyhráli, protože jsem tam měl 2x2 na 1 na konci třetí třetina, teď v tom prodloužení a ten back mi to vystihnul, takže to mě štve, ale samozřejmě, že v této situaci bod na Spartě krásný. Není zač. Ale bude to hodně jiný? Já tohle tu neřeším. Já jsem přišel do Pardubic s tím, že jim chci pomoct a věřím, že se to povede. Je to v něčem trochu jiný, jako přijde do posledního manžaftu extraligy? Ty ambice nejsou takový, že hraje se úplně něco jiného? Nemyslím si. Co znám ty kluky už díl, samozřejmě, že jsem tam byl jenom dneska na rozbruslení, ale spoustu kluků tam znám díl. Já vím, že to jsou všechno super kluci a to se mi i tak nějak jako projevilo dneska na tom rozbruslení, že už jsem poznal, že myslím, že tam mají dobrou partu kluků a tak si myslím, jako, že ještě tím, jak přišel rola, že se to semkne a že udělám všechno pro to, aby jsme postoupili. Jiný to je, tak samozřejmě jsou ty pozice v těch tabulkách jiný, ale nějak asi ani ne. Ty našel si teda kabinu jako s hlavama dole? Ne, právě že ne. Že jsem myslel, že to tak bude a myslím si, že ten projev dneska byl velice dobrý, jako z naší strany Tam jenom prostě vypilovat nějaký situace, nějaký akce a to zakončení, aby jsme dávali víc gólů a pak si myslím, že to bude dobrý. Byl ten gól velkým pozbuzením, člověk hraje poprvé v nějakým novým dresu a hned se trefí jako... Jasně, samozřejmě lhal bych, kdybych řekl, že ne. Pozbudilo to jak mě, tak celý mančaft, vedli jsme 1-0, škoda, že jsme potom dostali ten gól, ale pozbudilo to určitě celý mančaft. Jak už jsem řekl, já si myslím, že jsme hráli velice dobře od začátku až na pár výpadků, až do konce. Bylo se o té výměně mluvilo docela dlouho. Jsi rád, že to prostě skončilo teďka, že jsem běž čistou hlavou se třídem na hodinu? Ne, na rovinu já jsem to vůbec neřešil. Mně to bylo tak nějak jedno, já jsem věděl svý. Tam prostě bylo špatně trošku tak nějak ne úplně transparentně řečeno, co se mnou bylo, takže já jsem se tomu vždycky jenom smál, protože z toho právě šly ze spekulace, takže možná, že tam něco bylo, já jsem to nějak vůbec nevnímal a to bylo na klubu, s čím za mnou přišli až s tím letím, takže já jsem to nějak vůbec neřešil. Cítíte takhle velký tlak, protože přece jenom ta baráž už se hraje prakticky každý zápas? Tak pod tlakem jsou všichni. Já jsem zvyklý pod tlakem hrát, nevím, 12 let. Tak
takovéhle situace jste byl? Tuším, že tam byl nějaký play-out dvakrát. Jo, myslím, že jo. V nějaký takovéhle situaci jsem byl. A já věřím, že to prostě nastartujeme, že budeme dávat góly, že budeme vyhrávat. Protože k tomu dnešku ty body nebyly daleko, nebylo to trochu tím, že Sparta byla úplně marná v některých situacích? Už to já nevím. Já jsem byl spokojený s naším výkonem a já jsem neřešil. Jinak není bod málo, vzhledem právě k tomu? Myslíte si, že je bod málo, když hraje poslední s prvním nebo s druhým? Já myslím, že určitě ne. Vůkově ano, ale když to vezmu herně a pro... Jasně, to mě mrzí, ale jinak myslím, že bod ze Sparty je super v této situaci. Teď mi zase svoje číslo, dneska ti to asi dali narychlo, ne? To tam někde našli, jmenovku si neměl. Nelíbí se ti? No, tak já myslím, spíš tobě, jestli. Já nevím, asi se to změní, se mnou to nikdo neřešil a mně to bylo dneska jedno. To bylo prostě narychlo a tak či tak. Jo?